Pokud toužíte po pěkným, opravdu dlouhým westernovým Bowie, tak v tom vám vyhoví firma Schrade s tímhletím relativně dostupným modelem a zřejmě i velmi slušně provedeným. Vypadá sympaticky. Ten paroch není paroch, to je imitace. Což já bych řekl, že to je možná i lepší než skutečný paroch, protože to bude mít další životnost a nejsou tam takový problémy, jako že by vznikaly trhliny kolem nitů, což hodně lidem vadí u pravýho parohu. Těm radím, ať si ho nekupuju, protože to tam bude vždycky na tom parohu, nějaký praslinky, trhlinky. Je to přírodní materiál a tam snad se nedá ten nejt dostat jinak, než že se tam prostě ty trhlinky okolo udělají. A to je o jiný množí, protože tenhle ten to má vyřešený zřejmě nějakým materiálem od firmy DuPont. To je taková pozvolnější verze dlouhýho Bowie. Pro okamžitý použití mezi westernovými nadšenci připraven není, protože to plastový pouzdro by vám tam dělalo ostudu. To se dá řešit, nechat si udělat kožený. Není problém. Tady je z cenových důvodů použít nylon. Tak jako velmi často u mnoha nožů, který se do toho nylonového pouzdra vůbec nehodí.